Tak pojďme. OK, další. No, můžeš do zástupu. Do zástupu. Ne, hej. Do zástupu. Další. A dobrý, ty už jsi byl, takže teď si vás vezmu odsaď. Tak pojď. A čemu to je? Abyste viděli, jak střílíte. Cože? Tak je to plus, tak to je jedno, to vím. Tak já nevím, co tady děláš, když na tom nechceš pracovat. Roman.